Ahoj přátelé, tady Lukáš, já vás zdravím. Přátelé, dneska jsem dostal do ruky materiál, který je opravdu A5 hvězdiček a probereme si ho. Asi tušíte, na koho to bude v popisku videa. Ano, je to na našeho politika z ODS, Pavla Novotného. Znáte, to je syn legendárního baviče Petra Novotného, ale přátelé, co tento rádoby bavič, politik, vytvořil, je opravdu příšerný. Je teda pravda na jednu stranu, řeknu to předem, že se o to distancuje celá řada a strana ODS. Ale uvidíte, jaký má názor na vás, na Čechy. Pracovat. Jste skur, jste normální. Vystřílet vás, ty vole. Besený mrtky, ty vole. Z útesu. Lidi jako jste vy se házeli z útesu v antický Spartě. Já jsem člověk, který pracuje. Jaký chci bojovat? Ty žádal. Já papám už. No, papám, jsem výborně. Jsi teda vzal sušenku, no, ale ani s tou sušenkou. Já jsem si totiž povedl, že jsi vzal dopustit tu sušenku, že aspoň bude chvilku stichat, ale ono to, přátelé, vůbec, jako, on jde dál, protože přitvrzuje, jo, takže ta sušenka asi hodně hobitá nějakým dobrým matrašem, protože nevím, tyjo, ta sušenka jako cukr je afrodiziak, že to až taky zabírá, já jsem to zabírá na malé děti, ale ne na Novotného teda. Já jsem víc než 4 hodně. Makám furt na vás, tam máš skurvený Čechy, vole. Musím furt dřít na vás, ty vole. To je hrozný, vole. Čemu vy jste, ty vole, vy jste úplně paraziti, ty vole. Já jsem to ukradl, se hlásil dobrovolně. Ty vole, já bych vás poslal do války, vím kundy. Vy se budete omlouvat panu profesorovi Fialovi. Panu generáli Pavlovi. Omlouváme se, kde jsou nějaký ty povolávací rozkazy, vy mrtky? Tak já nevím, na co se za něj klanět panu předsedovi Fialovi. Za to, že máme dvoucifernou inflaci, za to, že máme energie, za to, že důchodce jsme obrali o zpětně o zvýšení důchodu. Ono mimořádně, ta inflace, jestli vás jenom zajímá, není od června do prosince, ale od prosince do června. S tím způsobem, kdybyste okradli stařenku o 1000 korun na ulici, se strašně nemorální, ale tím, že je okradete legálně nebo invalidní důchodce o 1000 korun z jeho důchodu, tak vlastně jste strašně hrdinové, protože jste zachránili rozpočet. Jdi do prdele, vole. Ty jsi skurvený. Češi jsou nejhorší národ. Horší než Poláci, horší než Ukrajinci, nejhorší národ. Hlavně národ nevděčný. To je ten český plebs, by měl klečet na kolenu a děkovat panu profesoru Fialovi. Děkujeme. O, děkujeme Česká republiko. O, děkujeme Bože. Že máme teda nemoc zdravotnictví. Bezpečno, že tady je. Deváté nejcennější pas, ty vole. Teplá voda teče, vole. Pitná je, ty vole. Nevděčná banda českých zmrdů. Pan Novotný, které jste slyšeli pořád, neustále nadává Češi a podobně. Přátelé, jaký je on národnosti? Já jsem měl pocit, že je to taky Čech. Bo vy ne? Co to pro ruský fecky? Já bych je věšel. Všechny ty ruský kolaboranty věšet. Tam se vraždí civilní obyvatelstvo. Děti, matky. Ale a zaprděný Čecháček, vole. Prasata český, ty vole, nevděčný, udavačský, skurvený národ. Ještě někoho ukazuje, ty vole. Češi by potřebovali válku. O malou válku. Slyšeli jste to, co mele? Úplně teda ono říct, co mele. Já, řekl, tak já polepšu. To, co to je? Ty vole, úplně mimo, ty jo. On jako je... Já jdu dát, ty vole, to je to co nedá, ty vole. Jo, prostě vás, Čechy, v noci vyhnat z baráku, zabít dítě, ženu, podříznout, vole, zapálit vám barák a kopat vás do té prdele. Abyste pochopili, co to je válka. Přeje vám válku. Přátelé, to, co tady povídá, tak to už se tady stalo v Lidicích. A nechápu, jak může politik někomu přát válku. Co jste za ubožáky? Národ nevděčných udavačských prasat. Děkuju. Děkuju všem. Děkuju, Olinko. Nahlášeno. A co ty? Nahlášená mrtko. Co ty, kundo? Co ty svině? Co ty svině, vole? Kolaborantská svině seš, ty nahlášeno.
Kolaborantská svině. Ale nejlepší jsou ti. Zvedněte ruku, debilové. Co tomu Okamurovi věříte? Čup. Tak hrusí. To je výborně. Mám krásnou ženu. Zdraví děti. Práci, která mě naplňuje. Já mám všechno, co ty nemáš. Jsem slavnej. Mám peníze. Já mám všechno, co vy nemáte. Sám jsem myslel, že špatně slyším, že špatně vnímám, že špatně vůbec chápu. Já jsem absolutně zděšený z toho, co se může stát. Je pravda, že pan Novotný je bohatý, pan Novotný má moc, že jo, je to novinář, politik, je to starosta, řeporý, přátelé, vystavil Vlasovcům pomník, že jo, nacistům, a je za to hrdý. Já nechápu jeho myšlení, urážení vlastně všech lidí v okolí, já nechápu jenom tu jeho mentalitu. Já vám to řeknu takhle, v demokratickém světě, ať se volí pravá nebo levá, tak je to každému to mělo být jedno, že by se měl podřídit i většině. Nicméně nemůžete ty, co prohráli, tak by po nich šlapat. To neznamená, že když je největší opozice, hnutí ANO, druhá největší je SPD, že bude takhle vyvádět. To, přátelé, je přes čáru celý. Já jsem tu recenzi na to chtěl dělat trošku jinou, ale musel jsem to vydat několikrát překopat, protože nám prošlo kontrolou. Takže vy jste měli vlastně ten originál záběr pana Novotného, co si o vás myslí. Je pravda, že naštěstí média to taky propírali a je pravda, že se řada médií o to zajímala. Je pravda teda, že se toho zříkávala ta strana ODS, jeho jednání, jeho chování. Ale aby někomu nadával do košťat a podobně, přátelé, to je úplně mimo svět. Hlavně s náma rozum. Jo? Každý den děkuju Bohu, že jsem se narodil bystrý. Že na nastavený parametry podle... Děkuju. Koupím si za to něco, no něco Ukrajincům za to si koupím. Děkuju Bohu za to, že mám bystrý děti. Že vidím ty debily český. Okamura, jak jim říká, vy jste místo českým lidem jste koupili zbraně Ukrajině. A ten český debil to kečumí a věří tomu ne. Taková blbost! My dostáváme za ty zbraně na tu Ukrajinu, strašně kompenzace, jo. Ty vrtulníky, že no. Já bych chtěl válku. Já bych chtěl vařit válku Rusku. Čecháčkům, jak se jim eklujou ty Ukrajinci. 3% zaměstnanost u nás, 250 000 volných pracovních míst. Ukrajinci těm českým prasatům neberou vůbec nic. Já bych dal všechno Ukrajincům a nic Čechům. Já jsem se snažil celou dobu přemýšlet nad tím, jestli se u něj jednalo o kontroverzní výstup a to jakoby provokace pro dezoláty. A nebo jako, jestli to byla provokace jako toho pro opozici. Já u Pavla Novotného člověk má, on má někdy takové jako sporné jednání a člověk nikdy u něj si není jistý, do jaký míry je to real a do jaký míry je to hra. Jo, já jsem se to snažil pochopit i z tom pohledu, on má rád hodně kontroverzi, on byl vždycky kontroverzní typ člověka. A říkal jsem si, on to možná postavil proti těm dezolátům, co se dneska to rádo používá, nebo proti prostě, nemá rád SPR, jak jsem si říkal, prostě chtěl udělat jakýsi content, jakýsi boom, výbuch, ale přátelé, že se vlastně, že podporuje genocidu a ničení, to jsem opravdu nečekal. Já jsem to, když jsem to viděl prvně, chvíli, tak jsem říkal, hele, on dělá určitě kontroverzi. On chce udělat prostě se udělat takový protitah té opozici a dělá to po svým, po Novotsku, no, po Novotným typu, stylu. Ale že to přesáhne rovinu vyhrožování a přesáhne to tu rovinu vyvraždit nás a pořád urážet národ a dehonestovat vlastně vlast a občany republiky, tak jsem si říkal, je to kontroverze, je to cílená kontroverze, nebo to je jeho myšlení, smýšlení, a nebo jestli je to jeho prostě způsob vyjádření se k něčemu. Přátelé, já jsem to akorát našel, dejme tomu, strašný hoře k našemu národu, k našim lidem, k naší populaci, což mě docela vyděsilo.
A viděl jsem to v tom ohledu, jak se prostě o nás jak se o nás vyjadřuje jako o lidech. Ne o voličích SPD, ale jako o národu. To je šílený. Dobrodnil, mě jsem se hlásil. Nepůjdu nikam. Lidi jako já, to mají vždycky dobře. Jako ty jsme vždycky blbě lidi, no, takže s tebou každý vymrdává, brácho. Ten Okamura s tebou normálně vymrdává, ty vole. Je to Česko proti bídě. Mrtky, ty vole, já bych je hnal, ty vole. Ach jo, bezcenný Češi, ty vole. Nevděční, bezcenný Češi. Já bych nedělal 18 000 hrubýho, ty debile. Je dobrý, pohrdá člověk, který má 18 000 hrubýho. Nevědět, že žije mimo realitu trošku, jo? Že prostě má na to svůj názor, jo? Ale jako má ten názor úplně odlišně od reálu. Jako. A ty ho neumíš, jo? A kde děláš 18 000 hrubýho, prosím tě? Kde pracuješ za 18 000 hrubýho? Nikde, víš. Táta se v hrobě neotačne, táta žije. Táta se nemůže otačit v hrobě, protože žije i naživu. Kde? Ty ho nejdebil. Táta se otáčí v hrobě. Ježišmarja. Další. Dobravko, a jak se vám baví s těma, těma českýma mrtkama? Teď se na to podívej. Teď to věří tomu. Česká republika není Praha. A co je? Česká republika ještě teda... Třeba Plzeň, Vary, Olomouc, Brno. Já vím, já jsem taky bývalý Pražák, ale byť takhle pragoistický. Je vidět, že Novotný má krát Praha a to je Česká republika. To je hodně málo v té vole. Nevím, ty velký města jsou taky chytrý. Hele, kdyby Praha vůbec nevolila, tak je stejně prostě Petr Pavel, to víš jo. Hej ty Martko, s tebou mluvím. No, bylo by to hodně sporný, protože tady pan Novotný zapomněl, že ten Babiš měl 2 300 000. A bylo by to trošku sporný, sice by. To nějak moc neovlňoval by, ale sportní by to bylo. Jo, jako ty 2 300 000 voličů bych jako nezapomínal. A ty myslej, takže to jsou ty chytrý města někdy. Bacha na to, ty jo. Kdyby Česká republika volila bez Prahy prezidenta, tak jste prezident Petr Pavel, že jo? Nějaká tamhle mrtka, co volí Babiše, jsem tam, to je bez... Všichni ty, co si dovolili srovnávat pada generála Petra Pavla s kýmkoliv, co Babišem, tak ty nastříkali České republice sperma do držky. Já nechápu, proč nadřazuje národ nad národ. Tady vědět, že Ukrajinci jako jsou ty přednostní a Češi jsou to špatný. Přátelé, jak si může člověk Čech, takhle, smýšlet o Češích. Pořád jsem si říkal, je to kontroverze, chtěl si ukázat na takový ty závistivce, ale jsem to vzal do jednoho pytle, takže v tom vlastně jste každý z vás. Já nevím, co bych tomu přátelé dodal. Bylo to výživné, bylo to štěvnaté, doufám, že se tebe nalačno a udělej si se na obrázek. Nic. Ahoj, Luky. Čau. Ta pracovat. Jste skur, jste normální. Vystřílet vás, ty vole. Besený mrtky, ty vole. Z útesu. Lidi jako jste vy se házali z útesu v antický Spartě. Já jsem člověk, který pracuje. Jaký chci bojovat? Ty žádal. Já papám už. No papám, jsem výborně. Já jsem víc než 4 hodně. Makám furt na vás, tam máš skurvený Čechy, vole. Musím furt dřít na vás, ty vole. To je hrozný, vole. Čemu vy jste, ty vole, vy jste úplně paraziti, ty vole. Já jsem do Ukrajinu se hlásil dobrovolně. Ty vole, já bych vás poslal do války, vím kundy. Vy se budete omlouvat panu profesorovi Fialovi. Panu generáli Pavlovi. Omlouváme se, kde jsou nějaký ty povolávací rozkazy, vymrtky. Jdi do prdele, vole. Ty jsi skurva nejčo. Češi jsou nejhorší národ. Horší než Poláci, horší než Ukrajinci, nejhorší národ. Ani národ nevděčný. To je ten český plebs, by měl klečet na kolenu a děkovat panu profesoru Fialovi. Děkujeme. O, děkujeme Česká republiko. O, děkujeme Bože. Že máme teda nemoc zdravotnictví. Bezpečno, že tady je. 9. nejcennější pas, ty vole. Teplá voda teče, vole. Pitná je, ty vole. Nevděčná banda českých zmrdů. Co to pro ruský fecky? Já bych je věšel. Všechny ty ruský kolaboranty věšet.
se vraždí civilní obyvatelstvo. Děti, matky. Hele, a zaprděný Čecháček, vole. Prasata český, ty vole, nevděčný, udavačský, skurvený národ. Ještě někoho ukazuje, ty vole. Češi by potřebovali válku. O malou válku. Jo, prostě vás, Čechy, v noci vyhnat z baráku, zabít dítě, ženu, podříznout, vole, zapálit vám barák a kopat vás do té prdele. Abyste pochopili, co to je válka. Co jste za ubožáky. Národ nevděčných udavačských prasat. Děkuju. Děkuju všem. Děkuju, Olinko. Nahlášeno. A co ty? Nahlášená mrtko. Co ty, kundo? Co ty svině? Co ty svině, vole? Kolaborantská svině seš, ty nahlášeno. Kolaborantská svině. Ale nejlepší jsou ty. Zvedněte ruku, debilové. Co tomu Okamurovi věříte? Šup. Tak hrusí. Jsi výborně. Mám krásnou ženu. Zdraví děti. Práci, která mě naplňuje. Já mám všechno, co ty nemáš. Jsem slavnej. Mám peníze. Já mám všechno, co vy nemáte. Hlavně se mám rozum. Jo? Každý den děkuju Bohu, že jsem se narodil bystrý. Že mám nastavený parametry podle... Děkuju. Koupím si za to něco... No, něco Ukrajincům za to si koupím. Děkuju Bohu za to, že mám bystrý děti. Že vidím ty debily český. Okamura, jak jim říká. Vy jste místo českým lidem jste koupili zbraně Ukrajině. A ten český debil to kečumí a věří tomu ne. Taková blbost! My dostáváme za ty zbraně na tu Ukrajinu. Strašný kompenzace, jo. Ty vrtulníky, že no. Já bych chtěl válku. Já bych chtěl vařit válku Rusku. Čecháčkům, jak se jim eklujou ty Ukrajinci. 3% zaměstnanost u nás, 250 000 volných pracovních míst. Ukrajinci těm českým prasatům neberou vůbec nic. Já bych dal všechno Ukrajincům a nic Čechům. Dobrý den, já jsem se hlásil. Nepůjdu nikam. Lidi jako já, co mají vždycky dobře. Jako ty jsou vždycky blbě lidi, no. Takže s tebou každý vymrdává, brácho. Ten Okamura s tebou normálně vymrdává, ty vole. Je to Česko proti bídě. Mrtky, ty vole, já bych je hnal, ty vole. Ach jo, bezcenný Češi, ty vole. Nevděční, bezcenný Češi. Já bych nedělal 18 000 hrubýho, ty debile. A ty si ho neumíš, jo? A kde děláš 18 000 hrubýho, prosím tě? Kde pracuješ za 18 000 hrubýho? Nikde, víš. Táta se v hrobě neotačí, táta žije. Táta se nemůže otačit v hrobě, protože žije i naživu. Ty vole, debil. Táta se otáčí v hrobě. Ježišmarja. Další. Dobravko, a jak se vám bavit s těma, těma českýma mrtkama? Teď se na to podívej. Teď to věří tomu. Česká republika není jenom Praha. A co je? Česká republika ještě teda... Nevím, ty velký města jsou taky chytrý. Hele, kdyby Praha vůbec nevolila, tak je stejně prostě Petr Pavel, to víš jo. Hej, ty mrtko, s tebou mluvím. Kdyby Česká republika volila bez Prahy prezidenta, tak je stejně prostě Petr Pavel, že jo. Nějaká tamhle mrtka, co volí Babiše, jsem tam, to je bez... Všichni ty, co si dovolili srovnávat pada generála Petra Pavla s kýmkoliv, co Babiše, tak ty nastříkali České republice sperma do držky.